A to je dobře. Já jsem právě o tom chtěl ještě mluvit, protože ono to může být jako skvělý obrázek a skvělý jako nástroj, pokud chceš porozumět sama sobě a chceš se nějakým způsobem jako směřovat. A třeba se lehce jako vyhnout některým nástrahám a podpořit to dobrý. Na druhou stranu to může být jako velmi špatný nástroj v tom, že někomu to dá jako ty buď to tu jistotu, nebo zase si řekne, hele, tady to je prostě tak jako naprd, že vůbec nemá smysl se tím zabývat. Ale tak, tak to jako není a tak by to nemělo vyznít. No. Je to jakýsi set pravděpodobností. Některé ty pravděpodobnosti jsou vyšší, některé nižší. Jak se bude tvůj život a tvoje výzvy v životě odvíjet? Rozhodně by to nemělo vést k nějakému nihilismu nebo pocitu, že je to vlastně jako danost. Vůbec ne. Protože my jsme ve své podstatě velmi jako svobodní. Ta duše je ničím neomezená. A pokud se dostaneš na úroveň té duše, tak ty můžeš jakoukoliv karmu vymazat, jakoukoliv věc můžeš vlastně překonat. I na úrovni toho fyzického, materiálního. Samozřejmě jako je to jako obrovská práce a některé ty výzvy jsou tak jako obtížné, že prostě není úplně jednoduchý si s nima poradit. Já občas říkám jako ten svůj příklad, že kdybych já dostal tenhle ten obrázek a byl schopen mu porozumět, když jsem byl malej a někdo mi řekl, hele, co mě jako bude čekat, tak možná bych si řekl, tak na to kašlu. Jako, tak na tohle tu kašlu, tohle já vůbec jako nemám zapotřebí. Pošlete mě zpátky a znova. A možná bych se do některých věcí vůbec jako nepouštěl. Mm-hmm. Ale přitom to jsou věci, které já teďka považuji vlastně za moje úspěchy. Za to, že jsem byl schopen s některýma věcma se vyrovnat. Za to, že ty těžké věci pro mě nikdy nebyly jako demotivující, ale byly pro mě motivací jít v nich ještě jako pilněji a disciplinovaněji a dostat se ještě dál. A kdyby mi někdo řekl, že prostě nemám úplně jako nadání třeba na to studium, že to budu mít jako těžký, jo? Že prostě ten začátek jako toho života bude po všech stránkách jako těžký, co se týká rodiny, vztahů, nějakého jako i třeba v těch sportech, jo, to, co se dneska tomu říká šikana, tak to já jsem zažíval celé svoje dětství ve škole i ve sportech a nikdy jsem to vlastně jako nepovažoval za nějakou šikanu, ale považoval jsem to za něco, že prostě se s tím musím poprat, jo. A to bylo od učitelů, anebo to bylo od dětí a teď bych vlastně jako nic takového neměnil a jsem vlastně rád, protože to ze mě udělalo toho silného člověka, který si dokáže s těma věcma poradit, protože kdyby mě někdo řekl, hele, tohle nemá smysl, tohle prostě je jako pro tebe jako těžký. Třeba jako i třeba ve vydělávání peněz. Já tam nemám jako úplně tak jako silný, pěkný aspekty v tom, co se týká jako kariéry nebo vydělávání peněz. Já v podstatě všechny věci, které já tam mám, tak mám, že pro mě nic v životě nebude úplně jako jednoduchý. Že se vším budu se muset nadřít mnohem víc, než je jako normální. Než je jako průměrný. A ve všech oblastech. Ale pro mě to vždycky bylo jako drivem. A kdyby se mě zeptala před 10 lety, když jsem byl u nějaký jako čarobáby kartářky, kam mě poslala Kristýnka, a ta mě říká, tak co tě trápí, co chceš řešit? To byla vlastně taky jako astroložka, ale západní. A já říkám, já vlastně jako nepotřebuji nic řešit, já jsem strašně spokojený a šťastný. Jako mě jako všechno jde, já mám skvělou práci, mám skvělou kariéru, mám dobrý vztahy, mám všechno vyřešený. Já vlastně nemám pocit, že bych jako nějak trpěl. Ale druhý člověk, který by byl jako v mých botách, tak by to třeba tak jako necítil a byl by nespokojený, že by mohl být ještě někde dál a mít to ještě lepší, ale já jsem to nikdy nepocitoval jako nějaký nedostatek, nebo že mi nebylo dáno, nebo nějakou nespravedlnost, nebo zášť vůči nějakým lidem. Jo. A já mám zase ten dar, že moc se jako neumím vracet do té minulosti. Já tam mám v tom, jak tam ukazovala Kristýnka vprostřed takový, tak já tam mám tu satvu. Jo. A tak přesto, že já mám ty výzvy docela jako naloženo v tom životě, tak ale pro mě jednodušší je zvládat.
že já se z toho prostě nepůjdu a tím spíš jako ještě víc zaberu. Mně to stojí víc úsilí, ale jiný člověk by se na to třeba vyprdnul, i kdyby to měl jednodušší. Ale pro mě je to to, co mě jako vede, tak já musím udělat té práce víc, abych jako z toho dostal. A nikdy to neberu jako, jako něco, co mě škodí. Moc hezký. A tohle je hrozně důležitý. Ať tam máš jakoukoliv výzvu, i kdyby tam bylo jako v tom, že máš úplně minimální pravděpodobnost, že by si měla jako děti. Že tady všechno nasvědčuje tomu, že to prostě vztahy budou blbý, že dítě ne, tak nikdy není možný, aby ti někdo řekl, že to není možný. Nesmí ti to prostě říct, protože ty, když se pro to rozhodneš, tak ti nic nezastaví. Proto je tam ta svobodná vůle a proto je tam ta vnitřní hluboká touha, ze který všechno vyrůstá i na té fyzické úrovni. A pokud si to jako naprogramuješ do sebe, pokud tomu budeš věřit a budeš s tím v souladu, tak dokážeš cokoliv, překonáš cokoliv. Tohle je jenom jako opravdu nějaký jako tendence, pravděpodobnosti, ale na který v tu chvíli, kdy je uvidíš a uvědomíš si třeba některé věci, proč se ty dělej, tak je potřeba jako udělat a zapomenout na to a jít si svojí cestou. Jo. A některý lidi to zase povede k tomu, že tam mají, hele, já tady mám vlastně v té práci a v kariéře, to mám vlastně jako strašně pěkný. Jako. Já nemusím vůbec nic dělat a vždycky ty peníze mít budu. No tak se to nestane, protože ty to tam dáš daný za těch podmínek, že prostě budeš tomu to úsilí věnovat. Sice nebudeš muset třeba tolik jako jiný, jako Kristýnka, když tady napíše příspěvek na Instagram a já napíšu úplně stejný a dáme ho tam oba dva, tak ona bude mít 10násobek, 100násobek jako reakcí než já, i když tam dám úplně stejnou věc. A nedokážeš to vysvětlit, protože k tomu prostě patří spousta věcí, které se musí potkat. A pro mě třeba je jako složitější tohleto, ona Kristýnka, ať se dotkne čehokoliv, tak to promění ve zlato. A jde to prostě jako, nebo v práci, já jsem si to říkal, kdyby lidi udělali to stejné, co já, jak to, že jako, mě to úplně jako nevyšlo. A oni dělají mnohem méně a vlastně jako nemají takovýhle dosah a nenastudovali tolik věcí a on dělá takovouhle blbost a přesto je jako úspěšný. Protože prostě jsou tam některé věci, které mě to jako blokujou. Že to ty druhý nejsou schopní vidět. Ale to neznamená, že se na to jako vyprdnu. Já přesto můžu být velmi úspěšný v čemkoliv se rozhodnu. Akorát mě to bude stát maličko jako víc úsilí. Takže tohle jsem chtěl jako zdůraznit, aby si z toho ty nebo kdokoliv jiný nebo dnesl, že to je vytesaný do kamene, že to je nějaký obrázek, který už je prostě hotový, že to je ten osud, který prostě nemůžu změnit a ať udělám blbě cokoliv z toho, co mám jako pozitivní aspekty, tak stejně se mi bude dařit. A nebo cokoliv se budu snažit v té oblasti, kde to mám těžký, takže vlastně tam výsledek nikdy žádnej nebude, tak to je špatně. Mm-hmm. To se pak stane, že si to zbortím celý a vytvořím si spoustu jako negativní karmy, se kterou se stejně budu muset poprat dřív nebo později.